Tak, dobrý den, krásné sváteční dopoledne. Já vás tady všechny vítám. Vítám hlavně hosty, kteří jste sem zavítali do apoštolské církve poprvé, nebo kteří sem zavítáte jednou za rok, tak jsme rádi, že aspoň přijdete se podívat na vánoční bohoslužbu. Dnešní bohoslužba je trošičku jiná, je slavnostnější a připravili jsme si pro vás opět tradičně. Minule jsem tady mluvil o tradicích, tak my jsme neradi tradice bourali, a tak jsme si pro vás připravili opět takové vánoční pásmo. A já nebudu moc dlouho mluvit a na začátek jsme si pro vás připravili příběh, v kterém je v podstatě zahrnuté vše. Takže my vám ten příběh teď zaspíváme. Mezitím ještě obsaďte místa. Ty časopisy, které jsou na židlích, ty jsou pro vás. Ty si vemte, to nejsou časopisy, které by blokovaly místa pro někoho, ale jsou pro vás. Takže jdeme do příběhu. Budu vám příběh vyprávět o člověku, co změnil svět, však vraťme se teď nejdřív na začátek. Tu na zemi nic nebylo, pak slovem všechno povstalo, světlo, tráva, zvířata, člověk. Zloba stále narůstá a vody všude přibývá, jen Noé se svou archou moře brázdí. Zaplní lidmi, co se nemění, jen války, bída, sobectví a křivdy. Někde se láska ztratila a snad už žádná nespěla, a přitom po ní člověk tolik touží. Snaží se všech sem, aby tu byl.
Naladila na tu vánoční vlnu a Tomáš mluvil o tradicích a my teď uděláme tak jednu tradici, doufám, že nikoho z vás tím nezaskočíme. Dobrým tradicím této vánoční bohoslužby patří sbírka a ta sbírka letos taky v celku tradičně je určena pro Liberecké středisko naděje, pro lidi, kteří v tom vánočním čase budou trávit Vánoce bez domova, bez zázemí. Kteří vlastně se nemají prostě z určitého důvodu se ocitli v té tíživé situaci, tak je takovou tradicí, že vždycky Jirka Beneš, vedoucí střediska naděje, nás osloví, nás a další církve tady v regionu nebo ve městě a děláme sbírku, aby tyhle ty lidi mohli mít pěkný Vánoce, takže prosím, necháme proběhnout tu sbírku. Pokud vás to náhodou někoho zaskočilo, tak se vám omlouvám, pokud jste na to nebyli připraveni. Koukám, že to zaskočilo nás, že jsme bez peněz. Tak pokud jste na tom stejně, tak můžete za mnou přijít po shromáždění. Pokud byste chtěli třeba přispět ještě, tak se nějak můžeme domluvit, jakým způsobem by to bylo možné. Takže děkujeme. A než to doproběhne, tak vás chci všechny pozvat k dalšímu tomu hudebnímu pásmu. Opět vyslechneme spirituály, krásné písně, které mají úžasné hluboké texty o Vánocích, o tom, co skutečně, o čem Vánoce jsou. A chtěl bych vás pozvat k tomu, abyste nejenom poslouchali, ale abyste si klidně zaspívali spolu s nimi. Takže jestli sbírka do konce, tak předávám slovo. Jaké divné světlo z hůry na zem slétlo, nám narodil se Pán. Chlébě Pana čistá porodila Krista, nám narodil se Pán. Kopyta koní písek víří, jak se zpráva šíří, nám narodil se Pán. Od mrtvého moře zní Golivecké hoře, nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá se ozývá.
srdce. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Jasná noc nad Betlémem stál. Ti konce tam hráli, na zvonky si zvonili, tým tam přišli lidé z námi, povídali a chodili sem tam. Jako z růže chlévy, dítě jako z růže chvěl. Chlévy, dítě jako z růže chvěl. Králové dávají hudíc. Látky, šperky, radost pohledě. Látky, šperky, radost pohledě. Látky, šperky, radost pohledě. K tomu datle a čerstvé píky. Konce tam hráli, na zvonky si zvonili, bim-bam. Přišli lidé z dálky, povídali a chodili sem tam. O, jak se máte? O, proč se ptáte? Ti konce tam hráli, na zvonky si zvonili, bim-bam. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Pokoj všem lidem dobré vůle. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili, bim-bam. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. Jméno zná i král.
Ježíš o jméno zná. Dětko hledá, děťátku říkají Ježíš. O jméno zná, i král, o jméno letí, kde o jméno zná, i král, děťátku Ježíš, o jméno zná. Právě narozenému Ježíši. A takový úvod k tomu tématu si pro nás dneska připravili ty nejmenší děti, které tady máme. Takže až budou připravené, tak nastoupí, takže zveme děti. Nevím, kde jsou, nebo odkud přijdou, ale posadím se taky a uvidíme. Jak jsme tu hvězdu viděli, hned
co si koně osedlali, jak jsme tu větu neviděli. Jo! Teď jsme si koně osedlali, daleká je cesta naše, tam do Betlema mysl naše. Daleká je cesta naše, do Betléma mysl naše. Daleká je cesta naše, daleká je cesta naše, do Betléma mysl naše. Daleká je cesta naše, do Betléma mysl naše. A my všichni vystupujem a nový rok vám vyšujem. A my všichni vystupujem a nový rok vám vyšujem. Jedinečný vystoupení Tří králů. Zatleskáme jim ještě jednou. Mě to úplně tak rozhodilo, že vůbec nevím, co bude dál na programu. Tak možná, jestli by někdo pomohl tady ty skutky dát zpátky. Když mu to tady připravíme. Nás nic nezaskočí dneska. To je podle plánu, tak já si pomalu vezmu. Thank you.
Krásný úvod k tomu dnešnímu vánočnímu poselství. Doufám, že jste všichni rozpoznali, co se během té scénky tady odehrálo. Byl to příběh, který já ho přečtu z Bible, z knihy Matouš. Z druhé kapitoly. Když se Ježíš narodil v judském Betlémě za dnů krále Heroda, hle, mágové od východu přišli do Jeruzaléma a říkali, kde je ten narozený král Židů? Spatřili jsme jeho hvězdu, když vycházela a přišli jsme se mu poklonit. Herodes poslal do Betléma a řekl, jděte a pečlivě se vyptejte na to dítě. Jakmile je naleznete, oznámte mi to, abych se i já přišel jemu poklonit. Samozřejmě víme, že to byl ze strany Heroda jenom trik, že on ho chtěl zneškodnit. A cítil se jim ohrožen. Mágové vyslechli krále a vyšli. A hle, hvězda, kterou spatřili, jsme tady svečku uviděli, když vycházela, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, nesmírně se zaradovali. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou. Padli na zem, poklonili se mu a otevřeli své pokladnice a obětovali mu své dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Všichni dobře známe ten vánoční příběh a ten popis toho, jak Marie a Josef odcházejí z Nazareta do Betléma na sčítání lidu. A známe tu část, kdy malý Ježíšek se narodí v jesličkách a mnozí dokonce víme, že to nebylo jen tak obyčejné dítě, že to byl spasitel, že později vyrostl a že na Golgotě na kříži zaplatil cenu za náš hřích. A tato část vánočního příběhu o těch třech králích často bývá trošku opomíjená a přitom je v ní skryto naprosto úžasné bohatství. A tak, jak Bible sama popisuje, že veškeré písmo je užitečné k učení, k usvědčování, k výchově, tak i z toho příběhu těch třech králů nebo mágů se můžeme mnohé naučit. A tak já bych se dneska chtěl podívat na ty mágy. Víte, ono je to velice zvláštní, protože oni přišli velice zdaleka, jak jsme tady viděli, to byly docela zvláštní týpkové, že? A byli opravdu z velké dálky přišli, aby má se za to, že přišli z Perzie, z východu, Bible říká, že z východu, má se za to, že to byli perští mágové. V Bibli na jiném místě, jediném jiném místě, kde se píše o mázích, tak je to v knize Daniel. A to je skutečně ta oblast té persko-mécké říše, později perské říše. A mimochodem ty mágy tam měl pod sebou Daniel, izraelský prorok, který předpověděl narození Mesiáše, narození Ježíše Krista. Tak 600 let předtím on dostal pod svoji správu mágy, kouzelníky, čaroděje místní. A samozřejmě, že oni, to bylo v době, kdy Izrael byl v babylonském vyhnanství a samozřejmě, že my tušíme, že Izrael jako monoteistické náboženství, doufám, že nemluvím moc složitě na vás dneska tady, že to je dobrý, protože vlastně monoteismus znamená, že věřili v jediného boha a zatímco tyto perští astrologové, oni čerpali tajemství z hvězd a různě měli to prostě posunuté někde jinde, to svoji duchovno. Ale v době toho babylonského vyhnanství Daniel dostal ty mágy pod svoji správu. A on jim předával
předával to poselství o tom, že jednoho dne se narodí Mesiáš. A v době, kdy já jsem přesvědčený, že z generace na generaci oni si předávali tito mágové toto poznání na místě, kde jinak vládla naprostá duchovní temnota. Na místě, které vůbec nesloužilo jedinému Bohu a nemodlilo se k jedinému Bohu jako Izraelci. A tak dochází k tomu paradoxu, že Izraeli samotné, když se narodí jejich král, židovský král, tak lidi to nepoznají. Lidi to vůbec nerozpoznají. A nějací tři chlapíci někde z východu, mimochodem ono jich mohlo být i víc, oni Bible neříká, že byli zrovna tři, oni jenom přinesli tři dary, takže z toho vznikla ta tradice, že byli tři, ale možná jich bylo 100, to nevíme, že mají přivezli tři dary. A oni ho rozpoznají. Není to paradox? Místní židovský správce, který sám sebe považuje za krále Herodes, chce právě narozeného Mesiáše nechat zabít, ale nějací cizinci přicházejí. A ti cizinci, kteří byli zcela vzdálení, víte, my se s tím můžeme krásně ztotožnit. To je Česko, co se týče dnešního vztahu k víře, vztahu k Bohu. Lidi jakoby mnoho toho nevědí, nebo je to nezajímá, nebo prostě pobíhají po obchodech a nic proti tomu, my do toho obchodu jaký někde zajdeme, když není zbytí. Já osobně čím menší, tím lepší pro mě, v těch velkých to na mě už úplně padá všechno, ale někdo, kdo ze země, kde neměli poznání o Bohu, tak najednou přicházejí, něco se sepnulo. Oni byli astrologi, oni zkoumali vlastně poznání z hvězd. A zároveň věděli, že má přijít Mesiáš. Celý svět, nebo tehdy zejména v tom té oblasti Izraele, oni vyhlíželi Mesiáše, oni vyhlíželi nějakého vojevůdce. V mysli lidí Mesiáš znamenal zachránce, spasitel. A oni se na to dívali příliš pozemskýma očima a vyhlíželi, protože byli pod útlakem Římské říše, tak vyhlíželi někoho, kdo je vysvobodí z útlaku Říma. A proto nerozpoznali to miminko v jesličkách, že by to mohla být ta odpověď. Nerozpoznali toho Ježíše, který přišel. A ti to mágové ho rozpoznali. Nějakým zvláštním způsobem Bůh jim to dal poznat. A já bych se chtěl podívat na ty mágy a chtěl bych se dneska podívat na ty jejich tři dary. Oni Ježíši přinesli tři dary. Přinesli zlato, mirhu, kadidlo teda, a mirhu. Zlato, kadidlo a mirhu. Tyto dary mají svůj zvláštní význam. Zlato je darem pro krále. Zlato nebyl dar, který se nosil jen tak někomu, jen tak nějakému miminku. Zlato byl dar, který se nosil králům na audiencích před krále. Člověk měl tu výsadu a čest, že byl pozván před krále. Tam se nosilo zlato. A skutečně tito mudrci přicházeli s otázkou, kde je ten narozený král Židů. Oni Ježíši rozpoznali. Krále. Krále, kterého korunovalo samo nebe. Já jsem trošku zjišťoval něco o zlatu. Zjistil jsem, že zlato není nejtvrdší. Je docela měkké, docela měkký materiál. Zlato není ani nejvzácnější. Ale jedna věc, která zlato charakterizuje, je odolnost. Zlato je odolné. Zlato vydrží, zlato vytrvá. A co se děje? Zlato nerozpustíte, nerozstavíte, zlato, co tady mám, neskoroduje, nesoxiduje, zlato vydrží. A už právě v prorocích staré smlouvy bylo prorokováno, že přijde král a že jeho království nebude mít konce. Že jeho království vydrží a vytrvá. To říkali ti mágové, když přinesli zlato. A víte, jaký to byl král? Nevím, jestli tady ještě máme děti v místnosti, no, ty větší určitě. Jak si představujete děti krále? Takový král má... Korunu. Ještě nějaký děti tady máme. Žezlo. Král má korunu, žezlo. Král je velice takový... důstojný, že jo? Má svůj palác, má své služebnictvo. Žije trošku tak jako povzdálý od běžného lidu. A tady ale v Ježíši máme trošku zvláštního krále. Máme krále, který
se narodil v Rychlévě, do jesliček. Máme tady krále, který pomáhal těm nejchudším a nejslabším. Pokorného krále, který nebyl daleko od svého lidu, ale který byl přímo se svým lidem, který naslouchal, který lidem pomáhal. Krále lásky. Krále, jehož láska byla největšího zbraní. Králové mají taky nějaké teritorium, že? A mají nějaké vojsko, které to teritorium chrání. A teritoriem tohohle krále jsou lidská srdce. A on chce taky rozšiřovat svoje teritorium. Ale chce ho rozšiřovat o srdce k srdci. Krále, který umýval nohy svým podaným. Král, který nevydával příkazy, ač lidé měli sloužit jemu, tak on sloužil jim. Když si vzpomeneme na některé jeho výroky, které rezonují lidstvem dodnes. Cokoliv chcete, aby lidé činili vám, činíte vy jim. Miluj Boha z celého srdce, z celé duše, z celé síly. A miluj bližního svého, jako sebe samého. Jsou výroky, které dodnes rezonují celým tímto světem. Kadidlo byl ten druhý dar. Kadidlo byl dar určeným božstvům. Kadidlo byla směs, nebo je směs vodné pryskyřice, kterou lidé pálili na oltářích bohům, když přinášeli svoje oběti. Takže když ve chvíli, kdy ti mudrci přinášejí Ježíši kadidlo, tak mu tím říkají, my v tobě vidíme Boha. Dodneska teologové vedou diskuze a debaty a až o mnoho let později chytří absolventi biblických univerzit přišli na to, že Ježíš byl vlastně Bůh. Že Ježíš byl vlastně vtělením Boha. Že byl Boží syn. Vznikla to jako nějaká taková doktrína. Ale zvláštní tito mudrci, moudří muži z východu, z úplně cizí země přišli. A tím, že dávají Ježíši kadidlo, tak říkají, my věříme a my vyznáváme, že ty jsi Bůh. Že Bůh se stoupil na tento svět. Oni rozpoznali Ježíšovo božství. A zase, když se podíváme do všech různých kultur, do dneška, po světě, tak veškerá náboženství, veškerá víra v Boha je postavena na tom, že lidé přinášejí oběti Bohu. Tak jak je to vidět například na této ilustraci. Že lidé obětují něco pro Boha. A Ježíš to měl zase úplně obrácené na ruby. Ježíš přišel jako Bůh na tento svět, který obětuje sám sebe pro lidi. Víte, a mnozí, když to pozorovali, tak si řekli, co je to za Boha? Víte, Egypťani měli jako jeho toho, ty silné bohy. Různé ty kultury kolem. Měli bohy, kteří jsou silní, kteří dokáží prostě projevit svůj hněv. A dokáží prostě si sjednat správu a spravedlnost. A tady je takový slabý Bůh. Zdánlivě. Bůh, který přináší oběť, který obětuje sám sebe. A já věřím, že on přinesl oběť ve dvou různých smyslech. Ta první oběť byla, že vůbec se narodil na tento svět, že vůbec se vtělil na tento svět, že vůbec přišel a že sloužil, že obětoval svůj život, že procházel zemí, že uzdravoval slepé, že dělal všechny ty skutky lásky, o kterých jsem mluvil před chviličkou. Tady možná to není vidět. Je Bůh, který jede na oslátku, který jede na oslíkovi. A tady je ta největší oběť. A to je ta oběť s velkým O. Kdy Bůh vtělený v podobě osoby svého syna Ježíše Krista obětuje sám sebe jako to vonné kadidlo za hřích nás všech. Nevinný, který byl potrestán za naše hříchy. A mudrci přinesli ještě třetí dar, a to byla mirha. A jsem tomu dal titulek Dar pro vítěze nad smrtí. Mirha totiž to bylo velmi zvláštní. Ze všech těch třech darů to byl ten nejvíce podivný dar pro miminko.
protože mirha, aromatická pryskyřice, se jiný druh pryskyřice, používaný k balzamování mrtvých. Mirha se používala k balzamování mrtvých. To je zvláštní dar pro malé dítě. Oni dostali skutečně takové duchovní rozpoznání a zjevení toho, že Ježíš v podstatě se narodil proto, aby zemřel. Že důvod, proč přišel na tento svět, je s cílem, se záměrem zemřít, zaplatit pokutu a cenu za náš hřích. A taky vstát z mrtvých, protože ta mirha, vlastně ten balzám, smyslem toho balzámu bylo uchovat to tělo i po smrti. A víme, že Egypťané věří tomu, že když nabalzamují toho mrtvého, takže on bude žít na věky, že bude žít navždy. Dávají mu tam do těch hrobek různé věci, že jo, sebou na cestu. Je to symbol vítězství nad smrti, je to symbol věčného života, který přesahuje rámec smrti. Je to symbol jakoby zdraví a dlouhověkosti přesahující smrt. Takže oni tím vyznávají, že Ježíš přišel nejenom, aby zemřel, ale aby taky vstal z mrtvých jako vítěz. Já jsem přesvědčený, že Vánoce jsou takým velice zvláštním svátkem, které mají určité svoje kouzlo. A že na ten štědrý večer, na tu noc, kdy se narodil, Pán Ježíš se všechno zastaví, zpomalí a utichne. Všimáte si toho někdy? Já věřím, že tomu je tak, že se skutečně jak kdyby zastaví celý svět. Stíší. A že lidi ve svém srdci, prostě ať si to uvědomují nebo neuvědomují, stichnou. Věřím, že je to připomínka toho, že se narodil král, že se narodil Bůh, přišel na tento svět, který zaplatil za naše hříchy, a že se narodil vítěz nad smrtí, ten, který porazil smrt. Ten díky němu, když v něj budeme věřit, tak budeme mít věčný život. Věřím, že Vánoce jsou hodně o dárcích. A tím největším dárkem skutečně je ten, že Bůh nám lidem daroval to nejlepší, co nebe vůbec darovat mohlo. Že daroval svého syna. Že daroval Ježíše. Samozřejmě, že všichni ten dar nepřijali tehdy. A všichni ho nepřijímají ani dneska. Mágové z východu se mu poklonili. A Herodes ho chtěl nechat zabít. To, jestli ten dárek přijmeme nebo nepřijmeme, to je na každém z nás. Ale já bych se ještě chtěl vrátit k tomu zlatu. Zlato je odolné, zlato je nezničitelné. V dnešní době, jsem se díval schválně do statistik, se Ježíši Kristu po celém světě klaní 2,25 miliardy lidí. 2,25 miliardy, to je zhruba třetina obyvatel této země. Jeho království trvá na věky, jeho království je odolné, jeho království vytrvá. A tak zakončím otázkou, pokloníte se mu i vy. Přinesete mu i vy svoje pomyslné zlato, kadidlo, mirhu. Já bych teď pozval znova hudební tým a vyslechneme si ještě jednu píseň, kde ten příběh znova opakován. Změnit pustinu, zahradu, rozkvetlou, v srdcích bez lásky strádající, v srdcích bez lásky strádající.
dotýkal nejčistých, sloužil ten, kdo měl být uctíván. Král umýval nohy svým poddaným, nevinný za hřích byl potrestán. Nevinný za hřích byl potrestán. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením. Síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením. Síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením. Síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Tak já bych poprosil, jestli bychom se mohli postavit. Tři moudří muži přinesli zlato, kadidlo a mirhu. Přinesli vzácné dary a přinesli taky to nejlepší, co měli. Přinesli sami sebe. Padli na zem, poklonili se a uctívali právě narozeného Pána Ježíše. Víte? Přišli z dálky a udělali to prostě tak, jak oni dokázali, tak, jak oni uměli. A já věřím, že po nás Bůh nechce nějaké jako zvláštní cvičení nebo nějaké prostě nějaké zvláštní rituály, ale že touží po našem srdci. A tak my se teď budeme modlit a já se chci modlit teď a ta modlitba je takovým pozváním pro každého z vás. Kdybyste chtěli, kdo jste, možná si řeknete, já jsem se ještě nikdy v životě nemodlil, nebo jenom tak, když mi bylo nejhůř, jak to lidi dělají. Když je někomu špatně, tak najednou jsou všichni věřící. Vy se to znáte. Ale ta radost života víry spočívá v tom, že my se můžeme modlit, i když je nám nejhůř, a můžeme se modlit, i když nám je nejlíp, a můžeme se modlit i mezi tím. A můžeme se modlit v sedě, v kleče, v leže, ve stoje. Můžeme se modlit na poli. Můžeme se modlit v přestávce, v továrně. Můžeme se modlit při žehlení. Můžeme se modlit, když jedeme v autě nebo v MHD. Jednoduše svoje srdce nasměrovat na Boha. Jednoduše svoje srdce nasměrovat na nebe, tak jak každý z nás, kdo dokážeme. Není to složité, není to jednoduché. A tak dneska pojďme naše srdce zaměřit na nebe. Já věřím, že Bůh na to stojí. Že ti to tři moudří pánové to rozpoznali správně. Pojďme se modlit. Můžete se modlit chvilku vlastními slovy, jak budete chtít. A tím, co bude, budeme ještě jednou znít ty tóny té písně. Abych se pak pomodlil nahlas, kdo budete chtít se přidat k té modlitbě, budete s ním souhlasit, tak můžete říct amen, což znamená tak se stane. Takže vydáváme tě sami sebe, prosím za tento čas toho tichého rozjímání předvánočního. Prosím, abychom teď dokázali soustředit naši mysl, naši pozornost, celé na tebe, drahý Pane. Rozjímat nad tím, co se stalo před 2000 lety a jaký dopad to má na nás dnes, jak to můžeme předávat dalším generacím. Ale to je drahý. Pane Ježíši, taky my přicházíme dnes.
i my ti přinášíme zlato, kadidlo a mirhu. Vyznáváme, že jsi král, že jsi Bůh, že jsi vítěz. Děkujeme ti za to, že jsi se narodil, že to dodnes můžeme připomínat, že to nevymizelo, že to není jen historická vzpomínka. Ale děkujeme ti taky za to, že jsi žil, procházel zemí, dotýkal ses nemocných, chudých a ubohých. Byl jsi král, jehož království nebylo z tohoto světa. Ustanovil jsi království, které nebylo z tohoto světa. A my dnes stojíme v tom království, díky tomu, že jsi zaplatil za naše hříchy a že jsi vstal z mrtvých. A vyznáváme tě králem a pánem Ježíši. Se chci dnes modlit znova. Vezmi si moje srdce, pane. Vezmi si můj život. Naplň můj život. A pane, já nechci jít podle jakýchkoliv nějakých škatulek, ale chci jít podle toho, co ty jsi připravil pro můj život. Dávám ti sám sebe, své srdce. Odevzdáváme se ti, drahý pane. Naplň nás pokojem, světlem, láskou a požehnáním. Naplň nás, pane, požehnáním z nebes. A ti cítíme a vnímáme, rozpoznáváme, kým jsi pro nás, tak jako jsi to dal rozpoznat těm mudrcům krátce po Ježíšově narození. Dáváme ti svoje srdce, dáváme ti svůj život. Prosíme za to, nauč nás žít s tebou, modlit se, být v tobě skrytí. Amen. Předávám slovo zpátky Tomášovi. Ještě. Takže ještě na závěr si dáme českou koledu, kterou všichni určitě dobře znáte. A byli bychom rádi, kdybyste si ji zaspívali všichni společně s námi. Určitě text všichni dobře znáte, takže poprosil bych Emu, aby nám udala tón.
Takže to byl závěr dnešního programu, dnešní bohoslužby. Já bych vás všechny ale rád pozval ještě na malé občerstvení, ještě neodcházejte, protože Vánoce jsou o setkávání, Vánoce jsou o přátelství a program už skončil, ale byli bychom rádi, kdybyste ještě chvíli pozdrželi a mohli jsme se upovídat. Takže dovolte mi, abych vám popřál krásný Vánoce, abyste je prožili v klidu, pokoji a ve zdraví a přeji vám hodně zdraví, štěstí do nového roku a požehnaný rok. Ať se vám daří všude, ve všech oblastech vašeho života. A tento rok je to, tato bohoslužba vlastně poslední v tomto roce. Příští neděli není žádná bohoslužba. Je to první neděle, je to poprvé v tomto roce, kdy nebudeme mít bohoslužbu, jinak jsme jeli celý rok. Takže tato bohoslužba je zároveň i poslední v tomto roce. Budeme se na vás těšit 3. ledna, hned po novém roce. Takže ještě jednou požehnaný Vánoce a požehnaný nový rok. Na úplně.